Můj milí posluchači, s Lindou Howe jsme zvaní na jedinečnou cestu k objevování univerzální knihovny duší, kde jsou uloženy všechny naše myšlenky, činy a zkušenosti. Tato prastará duchovní praxe nám otevírá přístup k hlubšímu porozumění našeho života a osudu. Prostřednictvím praktických návodů a meditací nám Linda Howe ukazuje, jak se napojit na akášické záznamy a získat z nich moudrost a transformovat svůj život. Ponořte se do této knihy a objevte nástroje k odhalení pravdy o sobě samých a své cestě. Budu se na tebe těšit opět uvnitř knihy, tvůj nejlepší kámoš Daniel Paul. Jak jsem objevila akášické záznamy? Zážitek blízké smrti jsem neprožila. Spíše jsem se blízko smrti po určité období vznášela v duchovním smyslu. Tento stav byl deprimující a nechápala jsem proč. Všechno jsem dělala správně. Byla jsem hodné děvče, studovala jsem vysokou školu, pilně jsem se učila a měla dobré známky. Měla jsem dobrou práci i pěkný byt. Můj život se zdál být v pořádku, měla jsem vše, o čemž jsem se domnívala, že to chci, a přesto jsem nebyla šťastná. Velkým úsilím jsem dosáhla na vše, co jsem si usmyslela, ale žádný úspěch nedokázal umlčet hřev, který se neustále ozýval z hlubin mé duše. Bez ohledu na to, jak moc jsem se snažila, jsem nikdy nebyla dost dobrá. Mé úsilí na to prostě nestačilo. Čas od času jsem se tedy poddala a dovolila si být tak špatná, jak jsem jen snesla. To všechno proto, abych získala dojem, že je vše v pořádku a zabezpečila si pocit jistoty či uvolnění. Nakonec jsem se v zoufalství obrátila k modlitbě. Bože, jestli existuješ, musíš mi pomoci, už to nevydržím, pomoz mi prosím. Za 6 týdnů, během nich jsem se naléhavě modlila, se odehrála pozoruhodná událost. Plná sebelítosti jsem ležela na posteli a dívala se na strom, který sahal až do 2. patra k oknu mého pokoje. Opět jsem žádala Boha o pomoc. Řekni mi, jak to, že je můj život navenek tak správný a přesto se cítím tak špatně. Náhle vše ustalo. Všechen hluk v mém nitru utichl a nahradil jej pocit klidné úlevy. Když jsem se znovu podívala na strom, věděla jsem, že jsme spojeni. Cítila jsem to. Tento prožitek mě ohromil. Bylo mi 23 let, byla jsem vychovaná ve městě a v přírodě jsem do té doby rozhodně nestrávila mnoho času. Na několik okamžiků jsem jasně cítila, že já a strom jsme jedno. A tento pocit jednoty zahrnoval i všechny ostatní věci, jež jsem viděla i neviděla. Bylo to ohromující a zároveň uklidňující. Najednou jsem věděla, že můj život není jenom šťastná náhoda a že Bůh existuje. A co je nejdůležitější, tento Bůh mě má rád. Boží lásku jsem nikdy nepovažovala za spornou otázku. Vždy jsem si byla jistá, že mě Bůh miluje, ale nikdy jsem nevěděla, že mě má rád. V tomto zázračném okamžiku se mé obavy rozptýlily a já jsem se dočkala odpovědi na své otázky. Pocit, že mě někdo dokonale zná a bezvýhradně miluje a má rád, byl naprosto zřetelný. Tento prožitek byl tak mocný a hluboký a jeho skutečnost tak pohlcující, že do něj po téměř 30 letech stále ještě dozrávám. Jelikož jsem vyrůstala v katolickém prostředí na středozápadě USA, byla má původní představa Boha spojena s vousatým stařečkem na obloze. Pocit propojenosti se stromem však znamenal její konec. Bůh, kterého jsem v té chvíli potkala, takovéto staré pojetí daleko přesahoval. Má nová a rozšířená verze podoby Boha odpovídala spíše jakémusi silovému poli než osobě. Toto silové pole jakoby zahrnovalo velké množství výrazných vlastností, jež se v onom okamžiku setkaly. Pozitivní sílu, která dodává energii a je spojená s jemnou citlivostí a vnímavou účastí i laskavostí. Vnímala jsem paradoxní pocit řádu, který nebyl ničím omezován. Bylo to ukázněné spojení bujaré radosti, hlubokého klidu, jasného vědomí a úcty ke každému okamžiku a otevřené, rozpínavé začlenění všeho, co je, co kdy bylo a co kdy bude, a to odehrávající se souběžně. Tak toto byl bez pochyby Bůh, jenž stál za poznání. Na okamžik se mi zdálo, že k popisu takovéto síly a její přítomnosti by bylo vhodnější použít nějaké lepší a modernější slovo. Nakonec jsem se ale rozhodla, že slovo Bůh je pro mě ten nejlepší výraz, protože zohledňuje nepoznatelnou a záhadnou podstatu tohoto silového pole. Od příhody se stromem jsem byla obdarována mnoha momenty rozšířeného vědomí. Onen první vědomý prožitek boží přítomnosti však byl ze všech nejvíce strhující a přetvářející. V mžiku se vše změnilo, já jsem se změnila, přesto se vše zdálo stejné. Věděla jsem, že ať už byl tento zážitek čímkoliv, nechci, aby zůstal jediný. Toužila jsem prožít celý svůj život z tohoto místa, kde mě znají, vidí, milují a mají rádi. Mé hledání začalo. Konvenční náboženství. Na duchovní cestu jsem se vydala se zápalem a nadšením. Usilovala jsem o to, abych svou počáteční zkušenost pevně uchopila a přeměnila ji v trvalý prožitek, abych ji prodloužila a zopakovala. Má touha opětovně prožít onen pocit světla, síly a přítomnosti mě zavedla na množství míst. Nejprve mé kroky směřovaly do kostelů a chrámů, a to do celé škály, od katolické charismatické obnovy, kde je normou modlitba v mystických jazycích, až k buddhistickým chrámům, kde lidé praktikují meditaci a odpoutání se. Během krátké doby jsem poznala, že všechna náboženství byla a jsou svou podstatou dobrá a i dnes, pokud si to okolnosti vyžadují, se stále účastním náboženských aktivit. Ovšem, onen výrazný prožitek, který jsem okusila, v nich nebyl a dokonce ani nebyl předmětem jejich hledání. Místo něj jsem narazila na spoustu pravidel a velký tlak, jež byl vyvíjen na jejich dodržování. Všemu veleli muži a ženy pouze podávali občerstvení. To nebylo nic pro mě. Do cesty se mi postavila politika. V té době jsem sváděla vnitřní boj s mým přijetím své sexuální orientace a obávala jsem se, že by se náboženští představitelé mohli dobrat pravdy a vykázat mě. Bylo to tedy jasné. Tradiční náboženství pro mě nebyla cestou, která by mi umožnila ten nejhlubší prožitek boží přítomnosti tak, jak jsem jej poznala. Po svém duchovním probuzení jsem byla natolik naplněná boží milostí, že jsem snadno opustila návyky, myšlení a chování, jež stály v cestě mému spirituálnímu růstu. Zároveň se mi dostalo energie, kterou jsem potřebovala k rozvoji nových životních schémat. Aniž bych o to nějak vědomě usilovala, vytratily se z mého života večírky a flámy. Už dříve jsem se snažila určitým způsobem zlepšit své jednání, ale bylo to nad mé síly. Avšak zážitek, jež na mě měl opravdu nesmírný vliv, způsobil, že jsem se celkem bez námahy mohla vydat jiným směrem. Kdokoliv, kdo prožil takovýto druh uzdravení, ví, jak tajemný a zázračný je. Žádné lidské snažení se mu nevyrovná. Po určitou dobu, asi 6 měsíců, od chvíle, kdy v mém nitru ožilo světlo, jsem měla vědomí doširoka rozevřené. Měla jsem pocit, jako bych vstoupila do nového rozměru života. A v podstatě to přesně odpovídalo tomu, co se stalo. Všude, kam jsem šla, jsem narážela na totéž. Na pocit, že vím, že cokoliv vidím, je Bůh, projev Boha, a že jsem s tímto projevem jedno. Čekala jsem v řadě u kasy, v prodejně potravin a celá jsem se zachvěla, když jsem si uvědomila, že všichni přítomní jsou jedno. Jela jsem po břehu Michiganského jezera v Chicagu a bylo pro mě tak snadné přijmout, že všechno, co potkávám, je Bůh a že já jsem toho všeho součástí. Projížděla jsem chicagenskou černošskou čtvrtí Gabriely Green a tentýž náraz vědomí mě upozornil, že i toto je tvář Boha a že i já jsem s ní spojená. Cítila jsem se trochu jako blázen, ale stále to bylo mnohem přijatelnější, než být nešťastná a uvíznout na mrtvém bodě. Má matka byla v té době jako dar z nebes. Má vysoce rozvinutou vnímavost vůči všemu mystickému a nebojí se duchovní reality. Jako pokroková katolička, která předběhla svoji dobu, mi ze svého úhlu pohledu maximálně pomáhala. Poskytovala mi rady a informace týkající se mší, tajemství svaté Trojice a písma. Její podpora byla vždycky neochvějná a za to jsem jí neskonale vděčná. Ani tak však tento radikální přístup k tradiční cestě nebyl to, co jsem hledala. Poznávání nových cest. Poté, co jsem tedy prozkoumala náboženství, jsem své hledání obrátila směrem k motivačním seminářům, jejichž cílem bylo naučit se, jak si poradit sám bez pomoci druhých. Navštívila jsem jich nepřeberné množství a všechny se mi velmi líbily. Každý z nich mi přinesl něco, co jsem potřebovala. Někdy pochopení, někdy lidi, někdy strukturu a organizaci. Bez ohledu na jejich zaměření jsem ze všech získala něco, co podpořilo můj růst. Některé ze seminářů byly pozitivní a dodávaly mi podporu a dobrý pocit, zatímco jiné byly drsné, zneklidňující a nesmírně nepříjemné. Všechny ovšem přispěly k rozšíření mého vědomí. Jedna věc mi však na této cestě chyběla. Uznání spirituální dimenze života. A tak jsem ve svém hledání pokračovala, doprovázená nesčetnými přáteli a kamarády. Absolvovala jsem všechny možné terapie i terapeutické techniky, jež mohly podpořit mé tělesné i duševní zdraví. Podstoupila jsem celou škálu různých čtení a výkladů. Má generace udělala z lidí, kteří se zabývají duchovním výkladem, celebrity. A proto mé kroky samozřejmě směřovaly k mnoha jasnovidcům. A stejně jako v případě většiny cest, jež jsem probádala, byly mé zážitky zpravidla úžasné. Když mi bylo 28, navštívila jsem s kamarádem renesanční trhy, kde jsem si nechala vyložit tarotové karty. Ukázalo se, že tato událost pro mě měla závažný význam. A to nikoli kvůli detailům, jež mi vykladačka sdělila, ale kvůli tomu, jak jsem se následně cítila. Poté, co mi pravda jejich slov pronikla do vědomí, jsem prožila úchvatný pocit osobního osvobození, kdybych jen dokázala poskytnout tentýž pocit druhým. Z trhu jsem odešla s nápadem, že si budu vydělávat výkladem tarotu. Do té doby se mi to zdálo komické. Vykladači tarotu či jiní lidé, kteří se zabývali spirituálním věštěním, mi připadali tak podivní, tak odlišní od konvenčního způsobu života, jako by do něj vůbec nezapadali. Představa, že kdybych se věnovala výkladům, patřila bych do této subkultury také, mi naháněla hrůzu. Tehdy jsem vnitru nedokázala přijmout myšlenku, že bych mohla být normální člověk, jenž shodou okolností vykládá tarotové karty. Ne, v té době to pro mě byla situace buď a nebo. Buď jsem se mohla pohybovat ve skutečném světě, nebo žít na periferii. Asi tak o rok později mi jiný přítel doporučil, abych si domluvila sezení se ženou z Texasu, která pracuje s akášickými záznamy. Neměla jsem sice ponětí, o co přesně jde, ale byla celkem známá, a tak jsem se s ní domluvila na čtení po telefonu. Sdělila mi, že mi dokáže říci cíl mé duše. A to bylo rozhodně něco, co jsem se chtěla dozvědět. V té době byla má finanční situace i práce tak bouřlivá, že jsem prostě nemohla najít nic, co by mě naplňovalo. Každá práce, již jsem v průběhu tohoto období měla, mi sice přinesla něco, co jsem chtěla, ale celkově mě žádná z nich neuspokojovala. Byla jsem doslova s rozumem v koncích. Ve smluvený čas jsem tedy zatelefonovala a žena se pustila do čtení. Její vystupování bylo vřelé, ale silný přízvuk a nové myšlenky, které mi předkládala, způsobily, že jsem si nebyla zrovna jistá, co mi vlastně říká. Jedno jsem však věděla. Opět se dostavil onen pocit, onen zřetelný pocit, že jsem známá a milovaná. Zbytek čtení nebyl až tak důležitý, ale napadlo mě, že bych velmi ráda uměla to, co ona. Život šel dál. Než jsem oslavila 30, vyřešila jsem řadu svých osobních problémů. Za pomoci nekonečné boží lásky a síly jsem se zbavila závažné poruchy spojené s příjmem potravy a potkala báječnou životní partnerku, jež mě doprovází na mé cestě dodnes. Když jsme se Lisa a já poprvé setkali, ukázala mi, jak číst tarot, a vykládáním karet jsme strávili bezpočet hodin. Tuto dovednost ji naučil její přítel Steven a Lisa mi ji dokázala snadno předat. Žili jsme naplno a následujících pár let jsem četla karty při každé příležitosti. Během doby, kterou jsem strávila mimo domov na postgraduálním studiu na University of Illinois, jsem rozvoji této techniky věnovala spoustu času a tarot vykládala poblázněným postgraduantům. Když jsem se vrátila do Chicaga, našla jsem si stále zaměstnání v oboru pojišťování budov a i nadále jsem využívala každé šance pro čtení karet. Svou práci jsem nenáviděla, snažila jsem se jí mít ráda, snažila jsem se s ní žít. Stále a dokola jsem se snažila, ale marně. Musela jsem odejít. Říkala jsem si, že tak aspoň budu moci dokončit studium ruštiny. Jejíž zvládnutí bylo nezbytnou podmínkou k tomu, abych mohla získat diplom v oboru ruské historie. Jelikož jsem se hrozně bála si přiznat, že odcházím z práce, protože se chci stát vykladačkou tarotu, chopila jsem se studia jako společensky přijatelné záminky k ukončení naprosto skvělého zaměstnání a podala výpověď. Nicméně můj xtý pokus zvládnout ruštinu mi přinášel jenom trápení, jež bylo stejně nesnesitelné jako práce v pojišťovnictví. Po řadě sebeanalýz, nářků a skřípání zubů jsem se sama směla z vlastnoručně vyrobeného kříže a s ruštinou nadobro skoncovala. Celé 3 vteřiny mě obžaloval pocit úlevy. V zápětí jej ovšem vystřídalo zděšení. Dostavil se okamžik pravdy, kdy jsem konečně uznala, že se chci věnovat tarotovým kartám, a to profesionálně. Chtěla jsem se stát profesionální vykladačkou tarotu. Abych mohla uskutečnit svůj sen, uklízela jsem přes den v různých domácnostech a po nocích nad kávou četla z karet. Přinášelo mi to tolik radosti. Po určité době jsem si doma zřídila pracovnu pro klienty a má praxe se pomalu rozrůstala. Postupně se mi před očima začalo rýsovat zvláštní schéma. Všimla jsem si, a dnes to nevidím jinak, že lidé, kteří ke mně přicházeli s žádostí o výklad, jsou zpravidla bystří a schopní proniknout do podstaty problému. Dívali jsme se na jejich karty a viděli spoustu věcí, jež by jim pomohly pochopit a vyřešit jejich životní otázky. Při rozloučení jsme si pogratulovali k úspěchu a pak za nějakých 6 až 8 měsíců byli zpátky s naprosto stejným problémem. Abych to ovšem upřesnila, někteří se vrátili se stejným problémem. V podstatě za mnou přicházeli klienti dvojího druhu. Jedné skupině lidí stačilo k vyřešení potíží pouze to, aby se dobrali určitého pochopení. V jejich případě se problém týkal nedostatečného povědomí a k jeho odstranění tudíž vždy stačil jen přísun vhodných informací. U druhé kategorie však byla podstata problémů někde jinde. Znalost pro ně nemusela vyústit v sílu a bez síly, kterou potřebovali, zůstávali lidé z této skupiny často na mrtvém bodě, a tak se ke mně vrátili, znovu jsme se podívali na jejich karty a celý proces zopakovali. Bylo nepříjemné, že tyto výklady snad nikdy nezabíraly a já jsem z toho měla hrozný pocit. Mé modlitby byly stále zoufalejší. Bože, musí přece existovat cesta, jak by se lidé mohli dostat k síle, již potřebují k vyřešení svých problémů. Znalost očividně nestačí. Co přináší, je sice skvělé, ale nepřináší dost. Pomoc. Tehdy už jsem byla zvyklá na vnímavost Boha vůči mým vřelým modlitbám a věděla jsem, že odpověď ve správný okamžik přijde. Neměla jsem ani tušení, jaká bude. ale byla jsem otevřená jakémukoliv skutečnému řešení.